Takže vítajte u mojho ďalšieho videa z World of Warcraft na oficiálnom serveri. Minule ste videli bohužiaľ druida, prestal som ho hrať, keďže chvíľku mi končí aj game time, toto bude asi posledné video za môjho variora. Chýba mi tu nejaký gear ešte samozrejme, ten predefull, ale hrať sa s ním pohode dá. Ale na BGčka je v arenách. Takže tak. Pustil som si len tak BGčko a som si spomenul, že mám prečo ho nenahrať. Ale dneska je 25. Ja som kúpoval Game Time na mesiac a tuším 27. som to kúpoval minulý mesiac, nie som si istý. Takže tuto niekde mi končí Game Time, tak keď tak možno ešte bude ďalšie video. Ale nie som si istý, či to bude sekať, pretože keď tu je moc hráčov, je to dosť možné. Uvidíme, no. Čo tu máme? Stámku nemáme? Máme. Aj, Darkin. Dobre, tak jdem. Ale inak nepočuť asi zvuk, čo? Som moc tišil. Jedem, kuci, plné. Rouč. Ja si vždycky mýlim Roguny s... No, myslím, že sú lagy, ne? Roguny s monkami, bo majú rovnakú... tú energiu, akéby. Ty, bola to nejdu. Tam nejdu. Ne, tam ma nikto nedostane. Ty piča. Tá Raguna to schytá. Paráda, Blood Decay sebral, ne? Čo to je? Bole. No, 300 lidí tam je, ty. Co ty, jako, ty mi jdeš healovat, no pojď. Pojď chlapečku, pojď. Pičo. A kroužek. Já mám rád kroužky. Majka, všetci po mne dovolé. Monk! Paté mačičko. Mančičko, paté mačičko. Ty vole, co je to vole, ty vole? 500 mirrorů, vole. No. Deep. Ty vole, kolik je tu mejčů? Ne, chci žít. Já dám cooldowny a on mi to zavrazí. Tak nesnáší mágy. Ty vole, a znova. Další vole, kolik tu je? Jump. Woo! Ty vole, vás tu chlapci. Chlapci, healujte mě, chlapci. Já nevím, co mám dělat, toto dykačko tam stojí, vole, čumí. Udělám to sami. Co? A pod ty chlapčky, napaď. Meč. Ja. Woo! A co je? Sukin, haha, 120,
Co to kam běžíš, vole? Ne, to druhý tak, to druhý tak. Haaa! Co to tohle je, vole, adeva? Wow! Stipne, stipni, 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 musí stipnout, vole. Haha. O, já mám flagu. A je flag! A je flag! Pum. Jdeme na podzem, ale co to je Monk Roguna, ty vole, Monk vole. Na pod, ty vole, ty. Ty vole, dva arresto druhý, to víc nejde, vole. Proč ne, proč jo, proč ne, proč jo. Hele. Tady je. Jsem nehrál toho Variora asi měsíc. Člověk normálně vyjde. Z toho PvPčka rychle. Ne. Ne. Druhýde. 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 Stan. Prpaka. Kam běžíš? Jít bomby. Pojď sem, Karle. Chyle. Mám tu vůbec za sebou někoho? Čo, ty tebe zpomalím takhle, mage. Ty vole, kolik to má HPček. Čo, co to žere, vole, co to žere? Ale, já si tam radši jde v senci, jo. To nedopadne dobře, vole. Ah, wow, on mi dal dýpu, já jsem tam vektor, vole, dohýluje. Co žere, vole? Tady je. Když mu to stihl obmedzit, ale s něčím jiným. Mám dýpu, mám dýpu, mám dýpu, mám dýpu. Tady má stan. Proč mám dala jen tu kravinu, když tu na něho nejdu, ty vole. Karma, vole, karma, karma, nebo co to je. Vole, no musím to furt drží. Furt něco žere, vole. Moment, to je kalekas. Fear! Jo, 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 jo. Pojď, napojď, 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 tady. Trouky, vole, trouky, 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 sypni, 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 sypni. Ty seš, ty seš, ty seš. Ty bude. Ty vole. Ale já jsem ho zabil. Dotka ho zabila, vole. To tíklo jenom na 13 tisíc a tady. Hajzlo, vole. Já nesnáši druhý, vole. To je na obtíž, vole. Stříle by se to malo. Kastun! A Blaze a znova dýpa, jo, a Blaze Storm. Ne, piču, já jsem si tam, já jsem tam. What the fuck is this shit? No, teďka to vyzerá na piču, 6-1. Jinak hraju na Outlandu. Na Draculesa Aliance bohužel hrát skoro ne já. Tam vidíte pred SVčko a tam je strašně moc lidí. Asi nějaký 1-2 prostě, je to tam plné. Ale teďka nevím, teďka to je změněný, protože sa ty Realmy sdělají šáru, jak to mám povedať. Jak BGčka prostě, že uvidíte na každém Realme. Tak na Outlandu vidíte někoho z Raktu, ale malá šanca. On to je presně rozdělený, tuším.
každý server má nějaký jakýby tři servery a on tuším tak funguje. A ty pro server se někdy jiný napojí na to. Nej. Bye! Wow! To je, schytal si, co? Co je? Aha. Tyvo. Jo, ten non-stop tu furt tady něco chodí, jo. Koho? Já nesnaším toho. Teďka mi dá stun, jo, bez tak. Ty piče, já mu nakladám, vole. Teďka ho dohýluje a sypnu. Do mě diskluje. A tady je náš druid? Aha, už není. Jo. Tyvole, já nechci. Já nemůžu tuka skákat. To je v omezení. Jo, někdo mě hýluje. Aha, teďka zhráš, ale teďka jdu já po tobě zase. Teď si ti to nedaruju, vole, hajzlíku. Mě chce zabít, co? Ty jsi mě chce zabít. Jo. Tyhle to video bude dlouhý asi, jo. Půjdem tak nějak 20 minut. A pojď sem ty, hajzlíku, ty seš hajzlík, seš noob, ty nejsi hajzlík, seš noob. Tady máš pír hajzlíku. Tady dostane stan. Chytej stan! Ty pičo, to není dobrý. Ty pičo, to není dobrý. Hele, já nemůžu pálit to tobě. To je nefér, ty vole, aha, kolik reflektů, vole. To je nefér. Jo, je to nefér. Ty pičo, strhej. Podám, vole. Ty vole, ten emmental. Sem pojď.
Panišu. Ten var je seklej. He's stuck! To prohrajem, že? Ne, vyhrajem. Už to končí, už to končí! A já jsem dělal první kurva, takže ve prvě ne. Dva magové kurva. Aha. Blaystorm! Blaystorm! What? Co teď? Co to je? Anholy nebo ty plat nebo co to kurňa? Je čo to není dobrý tohle? Já mám HPček, kule. Ne, ne, ty musíš sypnout, ty musíš sypnout. Jo, sypni. Stan, stan, sypni, sypni, sypni. Jo, až jsme vyhrali, paráda. Jo, 15. OK teda, tak toto je z dnešního dílu všetko, ukázala jsem vám BGčko v podstatě a mojho Variora. A následně bychom se možno uvedeli z nějaký díl DayZ, protože jsem si to teďka s Zemanem koupil. Takže uvidíme. Ale predovšetkým, netvrdíte na neoficiálny server a choďte na otik, pretože to je 100 a 1. Možno sa nekomu nepáči panda, ale rozhodne sa každému bude páčiť, či sa týka expenia a podobných aj skillov, pretože nikdy to tam nefunguje jak na ofiku. Dobre, tak čus teda, mějte se.